Dnešní Rozmarína na Rádiu 7 možná zaujme trošku víc ženy, protože to bude trošku o módě. Chceme zpívat, znovu hrát, v MHDčku se smát. To je možná o tom, že to centrum není otázka toho, zda život je celý o bolesti, anebo není vůbec o bolesti. To je hrozně černobílý řešení. Otázka je, o kom je život. Rádio 7. S nadějí do každého dne.